Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího exkluzivního fast foodového speciálu Jdeme žrát. Asi se ptáte, proč je tento díl exkluzivní? Tak proto, že pokud to nevíte, tak právě běží mistrovství světa v hokeji a jeden fast food k tomu připravil speciální meníčko a speciální burger, kterým jste mě už zaspamovali snad všude. A já než jsem se na to podíval, tak jsem byl zase skeptický, říkal jsem si, to bude zase něco nudného. Ale když jsem to viděl, hlavně ten burger, tak jsem úplně koukal, protože v České republice jsem tohle ještě vůbec nikde neviděl. Nebudu vás napínat, stejně jste si to asi přečetli v názvu tohoto videa. Jedná se o černý burger, neboli burger s černou bulkou. Už jsem něco podobného ochutnával jednou v Rusku a bylo to docela zajímavý. Teď se na to hodně těším, ale k tomu se dostaneme až za chvilku, protože kromě toho černého burgeru, Burger King připravil ještě speciální meníčko hokejový, který se skládá z docela zajímavý kombinace pokrmů a ten dneska taky ochutnáme. A řekneme si, jestli stojí za to. A tím právě začneme. Tady v tom papírovém sáčku se nachází hokejový menu, který si můžete objednat prej exkluzivně přes Dáme jídlo. Nejsem si jistý, jestli si tohle můžete dát i na pobočce, ale já osobně tam nevidím asi žádný problém, aby vám to zabalili a namarkovali za stejnou cenu. Když stejně ty objednávky na Dáme jídlo se připravují na pobočkách. Každopádně zkuste to a když tak mi napište pak, jestli se vám to podařilo nebo ne. Tohle speciální menu stojí 199 korun a už jste se možná dívali na jedno moje starší video, kde jsem zkoušel poprvý dovoz Burger Kingu přes Dáme jídlo. Podmínky zůstaly stejný, to znamená 29 korun do 35 minut. Já jsem zase kvůli tomu musel jet několik zastávek busem, abych to vyzkoušel správně a byl jsem dneska trošku naštvaný, protože já jsem tam schválně jel o chvilku dřív, aby ten řidič na mě případně nečekal a on měl zpoždění. Normálně měl asi 10-minutový zpoždění, takže jsem tam čekal asi 20 minut, což 45 minut je pořád dobrý čas na to, že já vám přivezou jídlo, ale pořád jsem naštvaný. Takže pokud se mnou soucítíte, tak tam hoďte like, ať z toho mám radost trošku. Nicméně, nebudeme to protahovat, podíváme se, co všechno tady je, protože díval jsem se, je tam docela pěkná nálož jídla za ty peníze a zjistíme, jestli se to vlastně nějak vyplatí. Pořádně to takhle roztrháme. Z čeho se skládá hokejový menu u Burger Kingu? Jako hlavní je tady velká litrová pepsina, kterou normálně v nabídce nemají. Myslím si, že si tam můžete objednat maximálně půl litrovou. Pak jsou tady 4 Whopper Juniory. Každý z nich stojí normálně 49 korun. Tady je vizitka dobrou chuť přeje Burger King, to je pěkný. Pak je tady 6 cibulových kroužků, který normálně stojí 39 korun. A pak je tady tohle, což jsem ještě jako tuhle porci nikdy neochutnával. Tohle je, přátelé, XXL porce hranolků, která normálně stojí 49 korun. A pak jsou tady 2 omáčky, které jsem tam neobjednával, ale asi jsou v ceně. Jedna omáčka je normálně ketchup a ta druhá je krémová omáčka na hranolky. Tak to jsem zvědavý, co to je, jestli to není obyčejná majonéza, ale zní to zajímavě. Co vás asi zajímá nejvíc, tak kolik to stojí všechno normálně, když si to koupíte zvlášť. Tak to pojďme schválně spočítat. 4x 49 plus 49 za hranolky plus 39 za kroužky, 9 korun myslím, u nich stojí vždycky ta omáčka. A tuhle tu pepsinu v nabídce normálně nemají, takže ji budeme počítat asi jako malou, která stojí 39 normálně. Takže to tam připočítáme. A jestli to počítám správně, tak mi vychází 341 korun. Takže když to prodáš za 199, tak je to docela výhodný, si myslím. Myslím, že jsem ještě nikdy neměl Whopper Junior a nejsem si jistý, jak moc mě dokáže zasytit. Takže to pojďme ochutnat a nějak zhodnotit. Začneme asi s hranolkama, protože tady to vypadá, že mi tam trošičku nedoložili. Tady ta porce by měla vážit standardně 240 gramů. Váží 250, ok, tak jo, tak tam mají velkou krabičku asi. Takže porce v pohodě, ochutnáme ty hranolky zase. Už jsou bohužel trošku studený, protože jak jsem říkal, musel jsem si proto dojet ještě. Ale pořád jsou na povrchu trošku křupavý, tady vám to zkusím ukázat. Takže ještě to jde. No abych nebyl zlej, tak vám řeknu, že když mi to pan od Dáme jídla předával, tak to bylo ještě krásně teplý ten sáček. Já jsem zvědavý docela na tu omáčku, co to je. Zkusíme to takhle trošku naprasit sem. Je to vlastně taková trošku slaná majonéza, úplně taková ta mega tučná, ale docela fajn s hranolkama. Jo, těch hranolků tady je dost. Ono, jestli to správně chápu, jo, když tady máme prostě 4 burgery, 2 přílohy, 2 omáčky, litrovou Pepsi, tak to je asi dělaný na 2 lidi. Normálně, když se třeba s holkou díváte na hokej, nechcete vařit, tak si to za 2 kila objednáte. Zatím to vypadá dost slibně. Mrknem se na
cibulový kroužky. Ty kroužky už jsme tady jednou měli, takže to nebudu zbytečně zakecávat, tak se na ně podívejte, jak to vypadá a ochutnáme. Jo, stejně jako minule řeknu, že Burger King cibulový kolečka prostě umí a jsou dobrý tady. Sice jich tady není moc a kdyby tam bylo třeba 12, tak by to bylo takový trošku jakože by mi to víc sedělo do toho, ale na druhou stranu za 200 bychom chtěli asi hodně. Otevřem Pepsi. Úplně miluju ten zvuk. Nalejem si jak jinak než do našeho krásného hrnku, který si mimochodem můžete koupit přes odkaz dole v popisku. Příjemně vychlazená. Fakt nechápu, jak někdo může říct, že je Coca-Cola lepší. Tak přílohy máme za sebou a máme před sebou 4 Wupry Juniory. Nejdřív si jeden samozřejmě zvážíme. 141 gramů, takže co se týče váhy velikostně bych řekl, že je to takový větší cheeseburger. A mrknem se, co je uvnitř. Klasická vůlka, když to nadzvedneme, tak tam máme salátek, majonézu, rajče, cibulku, takový to menší maso, který tady ale aspoň odpovídá té bůlce, takže takhle nějak to vypadá, takový trošičku prémiovější cheeseburger se zeleninou, hlavně s tím rajčetem. A takhle vám to ukážu ještě na vteřinku, aby se vám trošičku zbíhaly sliny a jdeme to ochutnat. Já bych to rajče dával normálně do všeho. Tady ten burger jednoznačně nejvíc zachraňuje to rajče a to množství omáčky. Protože kdyby tam nebyly, tak by to bylo hrozně suchý, ale takhle je to v pohodě. Jako z jednoho toho juniora se nenajíte v žádném případě. Kdybych si dal 2, polovinu tady těch hranolků, ty cibulový kroužky a ještě k tomu půl litru koly, tak asi jo, asi bych byl takový jakože nadspanej. Tady je taková trošku spálenější bůlka, taková tvrdší. Jo, teď dojídám ten druhý burger. A v klidu vám řeknu, že se z toho asi nejíte. Takže když si to objednáte pro sebe a pro holku, která je třeba hubenější než vy a sní toho méně, tak jí můžete třeba ten třetí burger sebrat a ona se v klidu nejí z toho jednou a z hranolku a to už budete přejedený úplně. Kdybych to měl nějak shrnout, tak si myslím, že je to taková docela fair nabídka. Za 199 korun od Burger Kingu bych to určitě nečekal, že půjdou takhle dolů s cenou. Jinak škoda, že je časově omezená, myslím, že bude jenom do konce měsíce, ale za ty prachy bych do toho určitě šel. Kdybych to měl hodnotit nějak bodově, jako celkově jako produkt asi, protože nemá cenu hodnotit zvlášť hranolky a ty burgery, tak za tu cenu si myslím, že Burger King si dneska zaslouží poctivej 9 bodů z 10. A konečně tady ta chvíle, na kterou asi všichni netrpělivě čekáte celý tohle video. Ochutnáme černý burger od Burger Kingu. Tenhle ten burger se jmenuje dost originálně Puk a myslím si, že to má nějaký spojení s tím mistrovstvím světa v hokeji. Když jsem poprvé asi před týdnem viděl jeho fotku na Facebooku Burger Kingu, tak jsem si říkal, tyjo, sice to bude asi zajímavý, ale bude to stát hroznou pálku. Ale ne, dost mě překvapilo, že tohle stojí 99 korun samotný. V meníčku, když si to vezmete, tak to stojí snad 149 s hranolkama a s kolou. A zrovna na Burger King je 99 korun hodně v pohodě cena. Ty jejich klasický sezónní burgery stojí vždycky kolem 200, na čímž prostě občas kroutím hlavou. Ještě než si ho otevřem, tak si ho samozřejmě hodíme na váhu. A váží 296 gramů, což je dost pěkný. Tak a přiznám se, že jsem trošku nervózní, takže jdeme asi na to. Rozbalíme to. Tududum. Tyjo. Fakt je černý. Tohle se hrozně nezvyklý. Měkoučká bůlka. Sakra, já si to musím vyfotit na Instagram. Tady ho mimochodem máte, tak mi tam zatím hoďte follow. Tak vám to ukážu ještě zblízka. Ono podle mě jsou nejvíc divný asi ty semínka, jak jsou bílý prostě na černý bůlce, tak je to hrozně nezvyklý. Co se týče té barvy, tak co jsem zjišťoval, tak tam používají normální přírodní barvivo ze sépie, nebo sépiový inkoust. A pojďme to asi takhle nadzvednout. Jo, tohle je hodně pěkný. Tady nahoře, jak vidíte, je zase majonéza, krásný množství salátku, 2 rajčátka, tohle se bude asi cibulka, pod tím zase cheddar a rozpadá se to. Pod tím docela pěkný masíčko. Ježíš, koukněte se na to. Tohle je hrozně nezvyklý. Nějak se to drolí a i ty drobky jsou prostě černý. No, přátelé, nicméně vypadá to hrozně sexy. I přesto, že je to hrozně nezvyklý, prostě jíst černý burger, tak to vypadá fakt pěkně. Takže naposledy vám dneska přeji dobrou chuť, takhle se na to ještě jednou podívejte a jdeme to ochutnat. V obrovském množství omáčky. Úplně to na mě vystříklo. Takhle se podívejte, jak to vypadá, když se na toho kousnete.
tabulka je hrozně jemňoučká a dost se líší od těch klasických. I uvnitř je taková měkčí, bych řekl. Je to mega šťavnatý burger a jako na to, že je tam jenom jedna vrstva toho masa, tak je i dost cítit. Jo, tohle je super. Za mě jeden z nejzajímavějších burgerů, co jsem v Burger Kingu měl a jeden z nejchutnějších. Co jsem asi neřekl, že tenhle ten burger jsem normálně nenašel v nabídce přes Známé jídlo, takže předpokládám, že bude zase jenom na pobočkách. Což jako může někoho mrzet, mě ne, protože ke mně stejně nedovážejí. Ale tohle je parádní. Bodově, já si myslím, že se dneska Burger King docela pochlapil. Za 99 korun si dneska odnáší fakt zasloužených 10 bodů z 10. Takže přátelé, tohle se byl krásný pozitivní konec dnešní recenze, o kterou jste si tolik říkali. Doufám, že to někomu pomůže se rozhodnout, jestli za to chce dávat svoje peníze nebo ne. Teď vám vyskočí zase klasický hlasování. Dneska tam budem hlasovat o černým burgeru, jestli se vám líbí nebo ne. Pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o tohle video podělte taky s kamarády na Facebooku, až se na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj!